Kromě té dynamiky bude... kraje Roman Línek. Starostka města Králíky Jana Ponocná. A velitel sil podpory armády České republiky brigádní generál Jan Gurník. Vážená paní starostko, pane náměstku, pánové generálové, vážené dámy, vážení pánové, vojáci. Dovolte mi, abych vás jménem ministra obrany České republiky Alexandra Vondry i jménem svým přivítal na dnešní dni sil podpory armády České republiky Cihelna 2011. Děkuji paní Monice Prinzákové za úvodní slova a přivítání českých hostů. Včera se to všem sedmi podařilo naprosto perfektně. A jak jsem byl poučen leteckým návočím panem majorem Studentem, teď výsadkář předvede, jak se uklízí padák, když je na zemi nepořádek, to znamená, když je tam bahno, aby si ho nepošpinil, tak si ho takhle pomocí větru odnese, pokud možno na kus země, která není tak rozválcovaná tou těžkou technikou. V tomhle okamžiku máme informaci, že vyskočila už i druhá vlna z vrtulníku, takže venku máme všech sedm výsadkářů. Já jsem to jenom tak rychle spočítal, těchto sedm a 22. základní letectva nám již na Poslavou, takže podílí se pět součástí armády. O co půjde? Cílem logistických kolon je přeprava vojenského materiálu pro předsunuté bojové jednotky a také pro zabezpečení humanitární pomoci v ohrožených oblastech. Z tohoto důvodu jsou bohužel kolony vyhledávány jako častý cíl útoků. Vidíte, že vojáci v poklopech automobilní kolové techniky, až se to dostane blíže k nám, jsou vybaveni balistickou ochranou, která se skládá z kevlarové přilby a střepinové vesty. V přední části kolony je zařazeno pátrací vozidlo Land Rover 110, které sleduje prostor před kolonou a zároveň plní funkci čelní záštity. Ochranu kolony představují bojové vozidlo pěchoty BVP 2, Land Rover Defender 110 a tank T-72 M4CZ, který tvoří zároveň zadní záštitu. Jako třetí a čtvrté vozidlo v koloně jsou zařazena vozidla Tatra 815 8x8, která převážejí vojenský materiál. Nedílnou součástí té kolonie je i zdravotnické zabezpečení, tvořené vozidlem Land Rover Defender 130 se zdravotnickým vybavením. Vzdálenosti mezi vozidly jsou udržovány s ohledem na terén, jeho přehlednost a povětrnostní podmínky v rozmezí od 25 do 50 metrů. Pátrací vozidlo, předsunuté před kolonu, zjistí, že cesta je neprůjezdná z důvodu překážky. Tu překážku tvoří odstavené osobní vozidlo bílé barvy. Na základě této informace vydá velitel kolony rozkaz k zastavení kolony a zaujmutí kruhové obrany. Uvidíte to během několika sekund. Osádky vozidel se sednou a zaujmou obrané postavení kolem kolony, takzvané 360. Při sesedání z vozidel dochází zároveň k prohlídce perimetru 5 metrů z důvodu zjištění, zda prostor není zaměřený. Řidiči zůstávají ve vozidlech, motory jsou natočeny, připraveny rychle opustit ohrožený prostor, neboť stojící kolona je velmi zranitelná.
V případě, že se kolona ocitne v situaci, kdy prostor v co nejkratším čase nelze opustit, řidiči z vozidel se sedají a zapojují se do kruhové obrany. Po zaujetí kruhové obrany vyšle velitel kolony z pátracího vozidla hlídku za účelem zjištění překážky, zdali je možné pokračovat na určené ose přesunu, nebo zdali bude nutné zvolit záložní trasu. Pátrači se blíží k překážce. Chvíle napětí. Prozkoumávání překážky dochází k výbuchu improvizovaného nástražného výbušného systému. Nepřítel již z dříve připravených pozic zahájí palbu na kolonu. Je hlášen kontakt na druhé hodině. Na tento povel příslušníci kolony okamžitě vedou palbu na daném směru. Velitel kolony dává rozkaz posádce bojového vozidla pěchoty, přesunu do místa střetu a ničení nepřítele. K tomu bude využít rovněž roj osádky bojového vozidla pěchoty. Bojující příslušníci kolony jsou vybaveni různými výstrojními součástkami. Někteří mají kevralové přilby, jiné přilby ocelové. Je to účelové uskupení, sestavené z několika součástí různých jednotek. Proto je výzbroj a výstroj rozdílná. Současně s napadením čela kolony nepřítel rozdělil své síly a vede další útok. Jednokrát na zadní část kolony získat převážený účelem získat převážený materiál. Byl hlášen kontakt na 5. hodině, dochází okamžitě k vedení palby v daném směru. Za pomoci zadní záštity, kterou tvoří tank T-72 a osádka Land Roveru 110, bude útok úspěšně odražen. Rozkaz velitele kolony budou zajišťovány následky útoků. Bude povolán zdravotnický Land Rover T-72
Technika sice výrazně poškozena nebyla, ale byli zraněni dva příslušníci kolony. Z toho důvodu zdravotnický personál provede jejich ošetření a naložení. Zdravotní pomoc poskytnou příslušníci nemocniční základny Hradec Králové. O té si řekneme pár slov. Vznikla na základě reformy ozbrojených sil k 1. lednu 2004 jako samostatný útvar ke zdravotnickému zabezpečení mechanizovaných brigád. Velitelsky a odborně řídí 6. polní nemocnici, 7. polní nemocnici a odsunovou sběrnu raněných. V koloně byl nejtěžším bojovým prostředkem, tou bojovou záštitou, tank T-72 M4CZ ze 73. tankového praporu Hanáckého. To je jeden ze 4 praporů 7. mechanizované brigády. Ta vznikla jako přímý historický nástupce 7. protitankového dělostřeleckého pluku 4. československé pěší brigády v Sovětském svaze, vytvořeného v únoru v roce 1945. V současnosti se prapor skládá ze štábů, bojových a zabezpečovacích jednotek. Pokud mluvíme o bojových jednotkách, jde o 3 tankové roty, které disponují tanky T-72 M4CZ a dále mechanizovanou rotou. Chod praporu zabezpečují rota logistiky a velitelská rota ještě skládá z velitelské, zbojovací a ženy skupiny na území České republiky i v zahraničí. Poskytuje plně profesionální logistické kapacity k zajištění logistické podpory operace. Materiál této základny byl vezen v těch 2 Tatrách 815. Zde v ukázce to byla technika a příslušníci 141. zásobovacího praporu v Pardubicích a 142. praporu oprav v Klatově. Překážky pomocí těžké techniky a vydává rozkaz tanku T-72. Poškození techniky, proto tedy velitel dá poté, co je trasa opět průjezdná, rozkaz posádkám na sednutí. Vozidla zaujmou svá místa v koloně a budou pokračovat do cílového bodu. V tom okamžiku je budou krýt bitevní vrtulníky MI-24-35, které během několika málo okamžiků v Pardubice je několika letá spolupráce v oblasti speciálního taktického výcviku cestovní 260. Družstvo výsadkářů, takže je to takový trochu univerzální stroj. Byl pochopitelně mnohokrát bojově využit. Počínaje sovětskou intervencí v Afghánistánu přes spousty dalších bojových konfliktů. Pozdoba ukázek na cihelně. V tomto okamžiku v rámci scénáře té dynamické ukázky boje o logistickou kolonu představují svými průlety vyčištění celé oblasti od zbytku nepřítele. Čerstvá zpráva od leteckého návočího pana majora Studenta. Je to drobeček, jak jsme se zhodli, a taky pěkně papá.